Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího videjka z mojí série ve hře Farming Simulator 22 na mapě Hoyt Baileron, kde se snažím na tu nejtěžší obtížnost bez sběratelských předmětů a jiných nějakých cheatů na peníze prostě vybudovat nějaký podnik, tak jak mi hra možný. No a vy si říkáte, jak to, že tady odstraňuju kameny na svoji louce? No, je to z toho důvodu, že já jsem se nakonec rozhodl tu louku znovu zorat. Já tady vezmu ještě tady ten zbytek. Protože jsem udělal na začátku spoustu chyb. Jedna z chyb byla ta, že jsem po orbě neodstranil kameny a zasel jsem tam trávu rovnou. Myslel jsem si, že ty kameny zmizí, když ta tráva vyroste, protože jsem ještě neviděl louku, na které by bylo tolik kamení, tak jsem si říkal, že toto buď to zmizí, anebo že ty kameny při nejhorším půjdou odstranit normálně z té louky už vyrostlé. No, ale to nešlo a těch kamenů tady prostě bylo moc, jo. Prakticky tolik, kolik tu je teď po té druhé orbě. Jo, nakonec jsem se rozhodl, že to teda znovu poorám, i když to byla jako ztráta času a ta orba tady toho pole trvá zhruba, já nevím, hoďku a půl, možná dvě hodinky, takže jo, jasně, je to ztráta času, mohl jsem se věnovat něčemu jinému. No, ale já jsem během těch dvou hodin, co jsem to tady oral, tak jsem dělal ty zakázky, které jsem nakousil v minulé epizodě, tak ty už mám hotové a já jsem ještě mimo to udělal nějaké ještě další zakázky a z těch zakázek mi vyplynul příjem nějakých 41 tisíc, ale dělal jsem ty zakázky stylem, že, aha, počka, tady jedu teprve po druhé, nevím, proč tady ten pás, no to je jedno, ale dělal jsem ty zakázky stylem, že já jsem tady ručně oral a na těch zakázkách pracoval zaměstnanec, jo, a já jsem si poté říkal, nebo jsem se rozhodl, jakoby když už jsem ty zakázky dokončoval, že tady tohle toto je absolutní exploit hry, brát prostě mise, jo, já vám to ukážu, prostě tady jsou zakázky a kde jsou ty zakázky zase, tady jsou zakázky a vy tady máte třeba zakázky na kultivaci. Vy si dáte vypůjčit položky, sice vám to něco strhne za to zapůjčení, vezmete ten traktor, můžete i přes zaměstnance, nebo normálně tam s ním zajedete k tomu poli, zapnete zaměstnance a zaměstnanec to udělá za vás a vy jenom schrábnete odměnu. Jo, prakticky žádný čas vás to nestojí a máte z toho příjem. A jelikož tady můžete přijmout až 3 zakázky na jednou, tak mi to připadá jako exploit a nějaká jakoby mechanika, která se mi úplně nelíbí, i když ano, využíval jsem to, ale v průběhu toho, když jsem to na pár misích využil, tak mě napadlo to, nebo mě to připadlo jako, že to je kravina, takže jsem se rozhodl, že od teďka už žádná mise nebude pomocí zaměstnanců, maximálně když budu dělat nějakou zakázku na sklizeň, tak tam využiju jednoho zaměstnance a to je buď to na kombajn, protože vám to většinou nepůjčí více těch kombajnů, většinou jeden a jeden odvoz, takže buď kombajn bude řídit zaměstnanec, nebo bude dělat odvoz, jo, přes Coolsplay nebo přes zaměstnance ve hře, jo. Takže jenom takové info, vlastně co se týče zakázek tady v téhleté sérii, že zakázky budu dělat jenom já osobně. To mě vede k tomu, že vám chci ukázat jednu tady rozdělanou zakázku, kterou jsem teda rozdělal a kterou v průběhu tohohle videjka možná dokončím, možná ne, ale k tomu se vrátíme, to budu dělat až za chvíli, o to mám už rozděláno. A možná jste si všimli, že mi tady přibyl
přibyly nějaké módy. Teďka nevím, jestli jsem to už říkal tady, protože toto videjko natáčím bohužel po druhé, takže nevím, jestli jsem to už neříkal, když tak to vystříhnu. Ale přibyl mi tady mod na Vehicle Info, že tady dole uprostřed vidíte, už to tam je i červeně, že ten traktor už je hodně poškozený, je na nějakých 19%, což je dost. No a Class V600, což je to závaží, tak to je taky už docela poškozeno na to, že ten traktor má 11 motohodin a jeho vlastně jakoby stav je na úrovni vraku, takže jo, ty kameny na to mají asi vliv a bohužel budu muset servisovat svůj traktor, aby fungoval tak, jak má. Nevím, co se stane, když to klesne na nulu, jestli ten traktor potom třeba nebude pojízdný. To uvidíme, no. To udělám teda, až pojedu vrátit tady tu sběračku na kamení. No, takže teďkom po tom odstranění kamení bych to chtěl všechno udělat správně, takže mě teďka čeká to odstranění toho kamene a potom tu louku budu vápnit a poté zaseju znovu trávu, potom zasetí, to zválím a tím pádem všechny postihy by měly být pryč. A musím to všechno stihnout, no ne všechno, ale hlavně zaset musím stihnout během tohoto dne, protože na setí trávy mám už jenom dnešek. Jo, tady. Vidíte, že poslední listopadový den ještě lze zaset trávu. Takže to teďka musím stihnout. Je 11 hodin, mám to nastavené na žádné zrychlení ani zpomalení času, ale kdybych to nějak nestíhal, tak ten čas si můžu dočasně zpomalit. Ale já si myslím, že je to reálné stihnout, že ono to není zas tak velké ta louka. Vidíte, to odstraňování kamene jde docela rychle. No, akorát ten traktor se s tím prostě trápí, jo. Teďka, když se s tím chci otočit, tak to vůbec nejede. Musel jsem to, no, prostě to nejede. A už to budu mít skoro plné, možná proto už se to trošku trápí s tím, no, ono tam je nějakých kolik, 2 tuny ještě kamení, ono to je v litrech, tak to bude možná víc. No, to může být i třeba 5 tun kamení, tak 95%, co se stane, jak to bude plné, přestane to brát to kamení, nebo to kamení bude jenom mizet? To by mě zajímalo. Tak, 2000 litrů, což je maximální kapacita, aha, ono se to vypne, OK. Takže co já s tím kamením udělám? Já ho asi vyložím tady na plac a potom si někdy upravím tu vlečku, nebo nahodím tam bočnice a naložím si to čelním nakladačem, to kamení, a odvezu to do výkupu. Ale jezdí do toho výkupu takhle s tím... Aha, ono to šlo vysypat přímo do vlečky. Aha, tak to jsem nevěděl, no. To nevadí, ono toho kamení tady za stolik nebude, abych to nezvládl naložit čelním nakladačem. To by neměl být problém. Lžíci bych na to měl mít, nebo jestli nemám, tak si koupím, to je docela levná záležitost. Forever.
kameny mám odstraněné, takže fáze jedna hotová. A hned to vypadá lépe, jo, bez těch kamenů. A ono to aj hezky skultivovalo to pole. Takže teďka do toho, dá se říct, skultivovaného pole já mám v plánu, já nevím, jestli to mám vápnit teďka, anebo, ale asi jo, já to asi, anebo víte co, já to zkusím zvápnit až po válcování, jo, uvidíme, nebo takhle, respektive před válcováním. Já to zkusím zasét, tu trávu, hnedka po zasetí to zkusím zválcovat a ne takhle, zvápnit, ještě jednou, zkusím to teda zaset tu trávu, potom to povápním a následně zválcuju. Já si myslím, že tak by to mohlo i v reálu být, ale o to tady nejde, aby to bylo úplně 100% správně, tady jde o to si tu hru užít a já si myslím, že tímto způsobem z toho budu mít dobrý pocit. Tak a já koukám, že už mám aj málo nafty, takže já tady vrátím tady tenhle ten instrument. Tak, kde se to vrací? Ono to je asi jedno, já to odpojím někde tady. A teďka kliknu sem, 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 dám to zpět, ano, OK. Tak, půjčím si znovu sečku, asi tu samou jako minule. Myslím si, že to je v poměru cena a výkon nejideálnější. Tak dáme si tam znamenáky, anebo bez znamenáku. Tak pronájem OK. A ještě než to zapřáhnu, tak si tady zajedu opravit svůj traktor, protože u mě na pozemku není žádný servis. Tak. Oprava závaží, oprava traktoru za 4000, wow. No, to měla být jedna z věcí, která se měla novým pečem opravit. Jak vidíte, tak se neopravila, jo. Po 11 motohodinách jsem dal do opravy traktoru 4000 euro. Jako, připadá mi to strašně moc. Tak, doplníme osivo. A to bude málo, budu muset ještě dokoupit, takže koupíme ještě jeden tady bag. Tak, doplníme. Já mám vlastně ještě u mě doma na farmě nějaký zbytek osiva, že jo? No, na to jsem zapomněl. Ale to nevadí. No. A já co teďka udělám, je to, že na to setí já zapnu zaměstnance, tak přepnu si tam tu trávu, aby mi tam ten zaměstnanec nevysel něco, co nechci. Tak a dám tam tu trávu, no a já se pustím do té zakázky. Jo, takhle vlastně je to OK, si myslím, jo, že na svých pozemcích může pracovat zaměstnanec, to je v pohodě a na těch zakázkách budu pracovat já osobně. Takhle to splním. To je v pohodě. Než abych zapl zaměstnance na tu zakázku a já tady pracoval na svém poli, tak to mi přijde jako blbost. Tak já to zapnu. Já nevím, jestli ten zaměstnanec tady zvládne se vyhnout tomu seníku, když tak to zjistíme za chvíli. Tak jo, trávu tam máme, zapneme to a pracuj. Tak, podíváme se, jestli je tady zase ta tráva, ano je, je to v pohodě, ještě jsem to mohl pohnojit, ale já to můžu pohnojit prakticky kdykoliv, ono to stačí pohnojit jenom jednou. Tak, kolega tady pojede a já mezi tím tady nakopnu Deutsche Fahrera, je to verze 8280 a nevím, proč mi to dalo Black Edition, na obrázku byla v klasické zelené, fárovské. Ale to nevadí. A i tady tenhle ten stroj vypadá pěkně. Jako vidíte, že tohle je v skutku jako hodně moderní traktor. Mám tady mod GPS, takže ho využívám právě na to kultivování. Měl jsem ho i na orbu, na setí. Je to super, super mod. Tak nahodíme to, dáme tam tempomat. Jo, možná jste si všimli, ale dneska nepracuju s volantem. Dneska jedu na klávesnici, prostě to budu střídat
sem tam budu jezdit takhle na klávesnici a sem tam na volantu. Tak a jedem. Já si myslím, že to bude možná hezčí zvenku na to koukat, když už jedu přes tu GPSku, tak mi to vůbec ničemu nevadí, ono stejně ty moderní stroje s takhle velkým příslušenstvím prostě potřebují tu GPSku, jo. Bez té GPSky se jezdí blbě. No, jezdím teda obřádek, abych to nemusel nějak zbytečně moc lámat a připadá mi to, že je to takhle lepší. Jo, je to teda, jestli vás to zajímá, co je to za kultivátor, tak je to takový nějaký kultivátor, co mi zapůjčili v rámci místa. Je to teda od Kuhnu a je to ProLander 7500, to značí asi, že má 7,5 metrů záběr, no to by tak asi odpovídalo té pracovní šířce. No a ten traktor, co tady obsluhuju, tak ten má výkon, já se na to podívám, aha, to tady neukazuje, aha, tak to nezjistím, jaký má výkon, jak to zjistit? Ono to nebude v zapůjčených, nebude to ve vlastněných, no, já nevím, v jaké to je konfiguraci, ale je to Deutsche Fahr 8280, tak se podíváme, co to konkrétně je. Počkej, takže by to bylo ve středních traktorech. To bude patřit mezi střední traktory, ten Deutsche Fahr, no nekecej. To není on. Tohle to je on. Tak tady tenhle ten mám zapůjčený, tak v základu to má nějakých 287 koní. No, což je dost možné, že i ten, myslím, že to je tež 82-80, no. Tak, jezdím tady trošku dál, až tady to zvedám, protože tady je místa na otáčení dost, tak si to aspoň usnadním, tu závěrečnou souvrať, tak dolů a jedeme. Fakt jako super věc, ta GPSka. Kolik mám hotovost té mise? Dělám to, nebo dělal jsem to před natáčením zhruba ani ne 5 minut, takže ano, 25%, to není moc. Tak, jenom zkontroluji, jak je na tom kolega, jestli pracuje, jestli se tam nezasekl. Vypadá to, že ne, že se tu hýbe, jo, už jede. No, vypadá to, že to zvládá dobře, teda zatím. No a já když takhle dělám ty zakázky, tak mě baví se i kochat tou technikou, jo, jakoby dělám si takové různé záběry, jo, protože ty 19ky, teda 22ky, jestli mají něco super, tak to je grafika, jo, a propracovanost těch modelů, myslím těch defaultních přímo ze hry, no, protože ty modové tak zatím nepoužívám, takže úplně nevím, ale tady tyhle ty základní ze hry jako jsou opravdu fakt pěkně udělané. Dokonce mají i dobré zvuky, i když u toho konkrétního Deutsche Fahra se mi ten zvuk úplně nelíbí, jo, což je možná důvod, proč bych si ho nepořídil nikdy. Jinak traktor je to pěkný. No, na tu práci, jelikož je v sekci střední traktory, tak je poměrně i cenově docela dostupný, jo, když se na to podíváme. No, 236 tisíc v základu a dostanete skoro 300 koní, což je jako poměr cena výkon, si myslím, že super. A dá se to vytunit až na nějakých, počkej, standardní Warrior, aha, tak to je Warrior, ta černá, aha, ok, to stojí 5000, ale koně to nepřidá, aha, tak tady se nedá vytunit motor, navigace, ano, ne, nastavení kol, závaží kol, značka kol, super je to, že
když máte ten mod na GPS, tak on funguje jenom u traktorů, u kterých ta GPSka je pořízena. Já jsem se bál, že vám jakoby ty traktory, které dostanete na misi, že tu GPSku nebudou mít nainstalovanou a vy ji tam vlastně nemůžete nainstalovat. Takže jsem aj přemýšlel o jiné alternativě. Ono existuje ještě jeden mod, který jakoby nahrazuje GPSku, jmenuje se to Vehicle Control nebo něco takového, Vehicle Control Add-on, a ten jde použít i pro zapůjčenou techniku z misí, ale evidentně hra s tím počítala, nebo minimálně ten mod na GPSku s tím počítal, že tady jsou ty zakázky s tou moderní technikou a vlastně veškeré stroje, teda aspoň co jsem si zatím já půjčoval, tak veškeré ty stroje, ty moderní, tak GPSku na ty míse mají, takže úplně super. Doufám, že to budou mít i kombajny potom na sklizně, ale to zjistíme až v období žní. Jako možná, že tenhle ten traktor bych si tady i pořídil. Já si myslím, že by se sem hodil. Jo, je to evropská mapa, tohle je jako poměrně pěkný traktor. Mně se teda líbí, nemám s tím problém, ani s tou značkou nemám problém. Takže jo, možná, že si ho tady pořídím, protože už jsem ho dlouho neměl na své farmě. Já si ani nevzpomínám, v kterém tom farmingu jsem s ním jezdil. Možná je to už 2.11 nebo 13, já nevím, jo, ale fakt jako je v některých starších dílech, kde ty techniky moc nebylo, tak jsem tenhle ten traktor, no ne tenhle, ale starší verzi, prostě tuhle značku používal hojně. Dokonce v některých farmingách byla značka Deutsche Fahr jako hlavní, jo, že tam bylo od ní nejvíc techniky. Nevím, jestli to byla 13 nebo 11, to už nevím. Tady nám to vychází úplně krásně. Tak, zkontroluju kolegu. Já ho zkontroluju radši takhle fyzicky, jo. Dobré, zasívá. Jo, osivo mizí, takže super, funguje krásně. Tyjo, vidíte, jak to hnedka vypadá. Půzmě, co jsem se tu... Jsem se tu normálně dobře už. Jo, vypadá to krásně bez těch kamenů. Jo, to je nádhera. Takhle krásně upravená půda, zasetá, to je nádhera. Dobrož, takže já můžu pokračovat tady v té misi. Super věc, že ve 22 vám nechcípe technika, když se mezi strojema přepínáte, tak pokud se vrátím do nějakého času tady do toho traktoru, tak mu motor nezhasne, takže můžu se rovnou rozjet, což je super funkce a mně se líbí. A opravdu i ten traktor se mi líbí. Když tak, napište mi váš názor, co si o tomhle traktoru myslíte, nebo respektive o téhleté značce. No a já asi udělám ještě jeden kratší timelapse, ať vám ukážu, kolik z té zakázky bylo peněz. I když to vlastně víte, když jsem ukazoval, jakou zakázku mám přijatou, něco okolo 4000 by z toho mělo být. No ale tak prostě si myslím, že by se to sem do toho videjka ještě hodilo to dokončit. No, vidíte, že to jde poměrně rychle. Takže zatím čau. Coming home to you.
this time I promise it won't break. I'm hoping the things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay. Caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home. Tak, zakázku mám hotovou, takže já si schrábnu, vlastně neschrábnu odměnu. Já chci ještě s tím traktorem zajet zpátky do obchodu, no, tak abych tu techniku vrátil aspoň na místo, odkud jsem si ji vzal. Jo, i když lepší by bylo, kdyby to bylo tak, že byste si to vyzvedli, tu techniku, přímo na té farmě, které to pole patří, a tu techniku potom vrátili zpátky na tu farmu, ale chápu, že by to nešlo udělat, protože to by tady musely být nějaké sousední farmy a ty by zbytečně zabíraly místo, že jo? A potom, když vy budete mít všechny pozemky, tak ty farmy by tady opravdu byly zbytečné a na nic. Tak zapneme majáček. Aha, tady to blíká nějak jinak. No, tady to blíká jinak, než jsem zvyklý, to už jsou nějaké tady digitální. Jinak tohle je strašně nebezpečná věc, jako takhle na silnici, jo, uprostřed silnice, takhle mít silo, to je jako hodně nebezpečné. Už vidím, jak tam do těch sloupů by vrazil nějaký kamion nebo něco, jo, opravdu to není praktická záležitost. Tak a tady vpravo. Jo, super věc na tom dojíče, což je taky jedna z věcí, proč bych si ho možná pořídil, je ta jeho cestovní rychlost. Vidíte, že tady s tím letím krásných 60 km za hodinu, jo, dokonce 62 km za hodinu je jeho maximálka a vidíte, že nemá problém jí dosáhnout. No, takže jako docela super traktor, jo. To se mi líbí, že tady v rámci těch misí si člověk aspoň tu techniku... Počkej, kdo měl přednost? Ještě tu je značka, dej přednost v jízdě, no ty vole. Já asi tu dopravu vypnu, protože mi to připadá, že ty auta tady jezdí jak šílenci, jako opravdu jezdí moc rychle, nedávají přednost a chovají se divně. Tak, vrátíme techniku, podívám se, jestli tam není nějaká zajímavá zakázka, kterou bych ještě udělal. A jinak jsem si všiml jedné věci, to jste možná v průběhu toho timelapsu viděli, že zaměstnanci, pokud vám dojdou peníze, tak přestanou pracovat. Jo? Že tady ve 22 je změna a nejde to do mínusu, jo? Když to v 19 jste mohli jít do mínusu přes zaměstnance. Tak, práce je hotová, takže schrábneme odměnu. Je to bohužel jenom 4,5 tisíce, no ale za nějakou půl hodinku práce to není nic strašného. No a co tady máme zajímavého ještě? Nějaká orba, to jsem dělal jako dost za kamerou. Jedině kdyby mi tady půjčili něco, co ještě nemám vyzkoušené. No tady toho dojče, s tím už jsem orál docela často. Bohužel tady jenom ten Newland nebo ten Deutschfahr. Není tady nic zajímavého, s čím bych se chtěl projet, takže no, to si asi nechám, když bych si tady zapostříkoval, no, anebo víte co, já si možná udělám zakázku tady na to sečení, a pak je sváž do balíku a zabal, aby vznikly balíky siláže, jo, tady tohle to si přijmu, vypůjčím si položky, udělám to za kamerou a vzpomněl jsem si na jednu věc, a to je, že já už jsem vlastně za kamerou dělal jednu zakázku na
právě sečení trávy a lisování nebo sušení sena a následně vytváření tedy nebo lisování toho sena do balíků, tady do těch kulatých. No a tady tyhle ty čtyři balíky mi zbyly z té zakázky. No tak jsem je tady dovezl k sobě na farmu a mám je tady jako nějaké krmivo tady pro ovce. Uvidíme, kolik ty ovce budou potřebovat krmiva za rok, podle toho potom přistavím další pastviny. Jo. Mám v plánu tady určitě ještě další pastviny, nebo ten chov ovcí rozšířit. No tak, zkontrolujeme teda zaměstnance, vypadá to, že aha, tak nemá hotovo, ale to nevadí, se tady zasekl o příslušenství. Tak já to už za něj dodělám, no ale to už je pro dnešní epizodu všechno. Já si myslím, že jako, že už toho pro dnešek bylo dost, že už to videjko bude i tak dost dlouhé, takže já se s váma rozloučím. Já děkuji za zhlédnutí, děkuji samozřejmě za lajky. No a pokud mě ještě neodebíráte a chtěli byste mě nějak podpořit v té tvorbě, tak když dáte odběr, tak mě podpoříte hodně, i když se to nezdá, tak ti odběratelé mě opravdu motivují v tom prostě pokračovat dál. A kdyby ti odběratelé prostě nestoupali nebo tak, tak se na to asi vykašlu a nebudu už to dělat. Jo. Prostě žere mi to strašně moc času. I když mě to hraní baví, tak potom ta následná editace a odpovídání na komentáře a tak dále. Prostě ten YouTube mi bere strašně moc času, takže každý jakoby nějaký pokrok je potřeba. No a samozřejmě bych chtěl poděkovat všem YouTube členům, kteří mě podporují formou členství, hlavně teda megafandové, což jsou Fertrák, Farmář Lukáš, Josef Bruha, Thor 93 a Jakub Seichter. Moc vám děkuji za podporu, vážím si toho. No a u dalšího videjka. Čus!